Budějovický Budvar. Ty víčo. Taková voda, čet. To není jen tak jaká voda. Jsme tu znovu a jsme tu zase. Vítejte lidičky na mém livestreamu. Pokud jste tady už, tak mi tady zanechte zprávu. Pokud tady ještě nejste, tak mi tady nemůžete zanechat zprávu. To je jednoduchý. První člověk na streamu, holy shit, jdeme na to, jdeme na věc. Ty kokos. Lidi, dneska to tady rozjedem takzvaně. Je sice 11 hodin večer, ale to nás nezastaví, protože... Ahoj Patriku, zdravíčko Patriku, protože mám na sobě svoji Gucci košili, což přidává vlastně jakoby 17% energie, tím pádem tady dneska budeme do 8 do rána, jo. Ahoj Martine, zdravíčko, můj moderátor už je tady, tak se mi to líbí. Dobrý večer, zdravíčko tady. Krásný dobrý večer všem, co jste na tomto livestreamu. Vítám vás tady a Jirku Mudru tady nevítám, protože mu smrdí z držky, ale dobře, beru to. Jak se máš, Patriku? Hele, mám se dost výborně. Co ty, Patriku, jak se máš dneska? Jak se máte všichni, co jste tady na streamu? Kromě Jirky Mudry na toho seru. Ahoj Teres, čau, ahoj, čau. Bílé srdíčko sdílela vysílání live. Pozbuď další diváky ke sdílení. Pozbuzuju vás, abyste sdíleli toto živé vysílání, jak mi tady radí TikTok. Co to meleš ty tlamo? Tak, moderátoři, doufám, že dostane tenhle špiňavák ban. Zaslouží si to. Taky dobrý, Patriku, to je hlavní, že se máš dobře. Lidi, Budějovický Budvar, půl litr na zdraví. Já tady na to seru, jo. Jirko Mudrova, začni se tady chovat na tom streamu a bude se ti dařit dobře, že jo. To je v Bibli, takhle napsaný. Jdeš teď do třeťáku, že jo? Hele, nejdu do třeťáku, já vlastně už pracuju. Teď mám podáno na pracáku žádost. A snažím se prostě být lepším člověkem a chci makat. Máš krásné oči? Však budeme jak Taška Perdíková. Hej, a dost. Jsi moc krásný, nehledáš chlapce. Hele, tak záleží, že jo? Jestli do 12 dnů nenajdu si holku, tak asi vemu i ty kluky, ty vole, jako sorry. Nový haircut, je to tak, vypadám jak Taška, je to hrozný. No nic. 6-4. Takhle. To víš? Je tady Jirka Špiroch, bohužel smrdí. Ty už máš maturitu, no už dávno, už 6 let zpátky jsem jí dělal, ty blázne. Bude zase někdy dělat stream z tréninku, hele, to netuším, blázne. Teda... Hej, víš, jak spí Veverka? Netuším, kamaráde, netuším. Jo, tak já tě beru. Kluk s kamením mě bere. Je to real kluk s kamením, ze kterým jsme kaleli v šumu. Takže kluk s kamením mě oficiálně pozval na rande a já říkám... No tak, no nic, nechám to být. Víš, jak spí Veverka? Už jsi se mě ptal jednou a bohužel to nevím. Takže mě můžeš poučit a... Já ti na to odpovím, že jo. Lháři, chodíš na stejnou školu a znám tě z Tábora. Hele, nikdy jsem nechodil na stejnou školu jako ty, ale vůbec mi to nevadí. S žaludem v hubě. Wow. Znám holku, co by tě brala. Napiš mi na můj Skype profil nebo na Facebook profil. Mám to všechno v popisku videa na YouTube. Takže klidně mi napište, jo, že jo, holky. I kluci, jako kluk s kamením, že jo. Jestli mi domluvíš jakoby v Clashi zápas, tak hele, jdu na to. Na zdraví, chat, lidi, všichni, co jste tady, na vás. Cvičíš nebo co děláš? Hele, dělám bungee jumping bez lana a potom pilates. Ty píčo, je tady zase MLG Maria, pane bože. Tak to ne, toto. Tak tady to dneska bude jakoby napjatý, jak se to říká u nás v Německu. Potom co? Pilates. Nevíš, co je pilates? To je taky sport, že jo, pilates. Za mě je to sport teda. Jinak doufám, že tady nevidíte jakoby spodek od košile dolů, protože se bojím, že mi vyleze pinďour jakoby z gaťat. Snad ne. Netuším, co to je. Hele, pilates, normálně, já taky nevím, co to je, ale dělám to, že jo. Lidi, co je pilates? Napište mi, co je pilates. To je něco jako nějaký cvičení, ne? Netuším, co je pilates, ale nevadí mi, že to nevím. Odkud jsi, hele, Pardubický kraj, spíš na jihu.
Tak stane se, no jasně. Sport to je, no já říkám, že to je sport. Hele lidi, je tady jenom 487 lajků, což si myslím, že je dost málo na to, kolik je tady lidí. Cvičení na zhubnutí, tak to nepotřebuju, že jo? Do prdele čti moje zprávy, Jirko Mudro, promiň, ale už máš permaband tady. Ahoj Míšo, zdravíčko. Něco jako yoga? No já jsem si to myslel, tak to dělám přesně. Jogu jsem taky dělal dřív, 2 roky zpátky, ale vyhodili mě, protože jsem očumoval ty maminky tam. Ahoj Nikčo, ahoj Andy. Zdravím všechny lidi, co tady jsou, kromě Jirky Mudry. Tomáš Pečenka posílá další love, holy shit. Tomáš Pečenka má ty peníze, že jo? Davide, ano, jsem tady. Lidi, kdybyste nevěděli, Tomáš Pečenka je reprezentant. Takže je mi ctí tady ho mít na streamu. Kde máš Péťu? Bohužel to nevím. Ahoj Davčo, ahoj Betuše. Ty vole, ty děláš toto a ruce jak já po 3 rokách ve fitku. Hele, Pilates je prostě Pilates, ono ti to dá zabrat, ty vole. Přestaň. Peči, já říkám jenom pravdu. Když mi tady posíláš takhle peníze, tak sorry, ale... Hej, taky skáču bungee jumping bez lana, no, teď jo, však to je lambáda. 1v1 o Davču. Jirka Mudra vyzývá kluka s kamením na fight o mě. To beru, na to bych se klidně podíval. Jednoho kluka 2 roky zpátky u nás vyhodili z jogy, protože očumoval. Píči. To jsem byl možná já. Proč nestreamuješ s tím druhým? Protože tady není. Kámo, číslo je na donator. Holy shit. Tomáš Pečenka. #1 supporter. Tak to je neskutečný. Ahoj, pěkná košile. Jsi černý s bílýma nebo bílej s černýma? Hele, jsem bílej většinou. Kolik tě je? 27. A bohužel Tomáš Pečenka upadá z prvního místa top donatora. Oh shit, tady je fight o top donatora. No nic. Děkuju moc Teruš a děkuju moc Tomi. Děkuju moc všem, co jste tady a všem, co tady nejste. Dobrý pracký šéfe, děkuju moc. Počkej, musím si to tady vrátit, kámo, vypíšete hrozně rychle. Krásný večer. Kde je ten druhý? Hele, bohužel netuším. Davčo, ano, Míšo? Jo, no, kdo by chtěl černý? No, nic. Bonga je zase tady, no jasně, jestli chcete zase jako nějaký rady ohledně jak balit ženy, tak jsem s tím, že jo. 27 ti nemůže být snad, hele, může mi být 27. Však chodíš do fitka, nikdy jsem nebyl do fitku. Peťa tě prej nemá rád, je to dost možný. Kolik ti je? 27, jsem to říkal. Tohle je no, bohužel. No nic. Do piče, vypíšete hrozně rychle, kámo. Na to nejsou potřeba rady, ne? Právě, že jsou, že jo? Jak děláš ty vlasy, co na ně používáš? Hele, olej. Tomáš Pečenka, děkuju moc za náhrdelní přátelství, toho si opravdu vážím. Ty máš obě nohy, já myslel, že ti je Petr uřízl a že jsi jeho mladší bratr. Tak těmhle otázkám nerozumím. Cením tvé odpovědi na otázky, já cením tvé otázky. Moldovianka. Napijte se, chat. Na zdraví. Však máš videa z fitka. Aha. No tak jo. To je fake, to je Photoshop. Jinak lidi, co jste dneska dělali a co jste dneska dělali? Trochu Bixy. Děkuju. Tomáš Pečenka mi tady posílá výplatu, ty kakos. Děkuju za koblihu. No nic. Nechám to být. Díky moc. Už je zase na prvním místě. Prostě je to tak. Byla jsem s přítelem na svatbě a ty? Vy jste měli s přítelem svatbu? Gratuluju. Hodně štěstí, ať se vám to nerozpadne, že jo? Nebo tak nějak se to říká. Sigurman, to nevím. Easy, vole, zase #1 donator. No jasně. Ale pak přijde, že jo... Pak přijde Jakub Utišil a budeš prdeli. Ten mi teď taky posílá love, že jo? Tak co včera zápas? Výborný, hele, výhra 6-4. Takhle. Měla jsem trénink v basketu. A co ty? Na to jsem se ptal, co dneska jste dělali? Hele, dneska jsem dělal úplný hovno. Ale úplný, ty vole. Kámo, jdeš v sobotu do Plas na Brutus, pozvu tě na panáka. Bohužel nemám kamarády a nemám tam s kým jít, takže tam nejdu, ale vážím si tvý nabídky. Vážím si tvý nabídky panáka, že jo? Děkuju moc. Byla jsem na fotbalu 6-4. Ty jsi tam byla? Hustý.
Jaký je Kuba Utišil na hřišti? Nejrychlejší hráč na hřišti, přísahám bohu. A nejvíc adept na žlutou kartu. Ale výborný. Já si někdy na koni, jo, 2krát v životě. Pak už ne, protože jsem si to kyčel dolámal na koni. Jsem dělal ten hobbyhorsing, jestli se to počítá taky jako kůň. Sice je dřevěný, ale počítá se to, ne? Snad. Posing. To neumím, bohužel. Jestli by si dal na YouTube ty záznamy z těch streamů. Hele, můžu, no, klidně. Klidně jo. Napiš mi to když tak na to, na Instagram zase. Jo? A ukáž. Ale překáží mu tam balonek trošku, viď? Ale tak to se doučíš, jo. Hlavní je jako rychlost a tak, ale myslím si, že s tím balónkem se to ještě naučí. Luco, děkuji moc za růži. Vážím si to, dnes košilák. Můžete ohodnotit moji Gucci Louis Vuitton košily od 1 do 7 bodů. Mně se dost líbí. Nevím jak vám, ale mně se líbí. A to je hlavní. Můj bratr chce, aby se napsal English or Spanish. To mě mrzí. Tren. Kolik je 27? 26 možná, 23. 8 z 10. Tak to beru. Honil jsi dnes? Dneska jsem nehonil. Děkuji moc, Luco, za zmrzlinu v kornoutku. Píči. Peťa přestal hrát fotbal, Peťa nikdy nehrál fotbal. Nebo nevím teď. Rozhodčí? To není vůbec rozhodčí, jsi blázen, to je Gucci. Louis Vuitton. Kolik je? 22. Těžký věci, co? Dal bych si Kinder vajíčko. Jirka Modra píše, že by si dal Kinder vajíčko. Tak to je zajímavý. Kolik měříš? 191. Ty jsi ostříhaný. Bohužel ano. Mrzí mě to, ale jsem. Radši bych měl delší vlasy, ale co se dá dělat? Na zdraví piju jako... Ty píčo, to je stejně nejlepší půl litr. Napijte se, chat. Doplňujte pitný režim. Takhle v létě je to důležitý. Davčo, jsi za Spartu nebo Slávy? Hele, já fandím Litvínovu už od narození. David měří přesně 156 cm. Dobře, takže Jirka Modra dostává permanentní ban na tento livestream, protože tady lže do chatu a mele píčovny, ok? 156 cm opravdu neměřím. Fakt jako. Ty další byly lepší, co si budeme. Hele, to doroste, to je dobrý. Já vím, že byly lepší, no bohužel, nedá se nic dělat, no. Kadeřnice takzvaně nezvládla moje požadavky, ale nedá se nic dělat. To se život jakoby nezhroutí. Ty lžeš lidem, co ti posílají peníze. Jirka Modra lže znova do chatu, dostal by permanentní ban, si zasloužil. To by si byl menší jak já. Však já mám 187 cm. Tak toho nech. Tak a dost, Jirko Modro. To si přehnal. Dostaneš ban prostě. Sorry, ale dostaneš ho prostě, ok? Tak, máš ho tam. Teď si mě opravdu naštval. Kolik máš holek? Tak to je těžká otázka, že jo? Asi 4? Ty co ti lítají pěkně? Co to je, kámo? To nechápu. Je dobrý, že jsi aspoň srdcař, prej Litvínov, tak Litvínov je za mě nejlepší tým, že jo? Protože Litvínov, já jsem se narodil v Litvínově, kousek od Litvínova, tak tam moje srdce patří, že jo? Litvínov, os. Ahoj, jak vnímáš GTA 6 a ryby? Se ti zpracovávání přírody a grafiky, jak to vnímáš GTA 6? Hele, na ryby nechodím, ale GTA 6 nevím o něm nic. Co to je za maniaka, ten Jirka? Hele, to je jaký bezdomovec, on dostal mobil nedávno, Samsung Galaxy A8T a no, dostal telefon, tak teď píše brikule na mém streamu, že jo. Budou dneska zase úkoly, když dáte 10 000 lajků, ne, 20 000 lajků, tak bude úkol. Ale musíte dát 20 000 lajků, že jo. Co se ti nejvíc líbí na holkách? Pro mě byl to úkol, hele... předkus asi. Mám piko, jestli chceš. Jirka Modra posílá... prodává piko v mém chatu. GG. CM rovná se... Nerozumím, počkej, neslyšel jsem to, neviděl jsem to, nestihl jsem to. Koupíš si iPhone 16 pro jeho představy, nebo je to docela jedno, nebo by si hodně moc ho chtěl spíš? Tahle otázka mě docela zmátla, ale odpovím ti na ní, takže na iPhone 16 nemám peníze v žádném případě, když jsem celý prázdniny makal, v dole jsem těžil.
Ale bohužel na iPhone 16 nemám finance. Což znamená, že si radši užiju můj Samsung Galaxy A8T. Na zdraví. Luco, děkuju moc za jednu růžičku. Kolik ti je? 21. Kde je Patrik? Hele, Patrik nevím, kde je. Psal mi dneska, jestli bude stream, já jsem mu odepsal bude, nejspíš. A Patrik tady není. Takže nevím, jako. Jdu se s manželem projít, tak přeji krásnou dobrou noc. Přeji vám krásnou procházku s manželem v půl 12. večer, nevadí mi to, neodsuzuju to. Bacha, ať manžel není nějaký zlobič, takzvaně. Ale i kdyby byl, tak jestli si ho vzala, tak snad je v pořádku člověk. Kolikrát týdně chodíš do gymu? Hele, tak jednou. Do píči, hej, vy mi úplně rychle to. Nenašel si diamanty? Tomu nerozumím, ale ne. Dobrou noc. Co piješ? Vodu čistou. 29 000 překlope... Nemám 29 000 u sebe teď. Máš hezké vlasy. Hele, vypadám jak hrnec trošku. Vy píšete hrozně rychle, kámo. Takovou první manželská noc má být, ne? Vlastně na tě pořádně projede, ty vole. No, já se napiju, že jo? Já se napiju. Jen ti dá zabrat, takzvaně. V kuchyni létá drak. To snad ne, ty vole. Jakože v brigádě jsi si našel diamanty, právě ne, proto teď nemám na iPhone 16. Už je ti 30, takže bydlím sám. Já zítra mám narozeniny, už 17 leté. Alexander, za 37 minut máš narozeniny a já ti 37 minut předtím, než máš narozeniny, přeju všechno nejlepší tvým narozeninám. Sice to nemá, co když tě třeba za 3 minuty sejme auto, ale stejně ti přeju všechno nejlepší. A přeju ti hodně štěstí, zdraví a ať máš hodně peněz, protože peníze vládnou světu. Děkujeme za napití, za nás, jo, tak samozřejmě to je mi potěšením, že jo, připít novou manželu, to se tak dělá, ne? Když tady měl slivovici, jak se napiju slivovice, bohužel tady nemám. Jak se máš? Dost výborně, co vy? Co otázky o existenci, hele, můžete mi je podávat, já vám rád odpovím. No nic. Četl jsem nějaký to? Ne, teď. Jinak, jak se máte dneska? Já se třeba mám výborně, protože je 11:30. Streamu tady pro 100 lidí, což ty kokos, raketa, takhle pozdě večer. A za chvíli, až ukončím tento live stream, jak si půjdu zahrát Zaklínače na PlayStation, na což se moc těším. Kolik je pohlaví? 2. Tobě sundali rovnátka? Ano, sundali mi rovnátka. No, já jsem si je vlastně vymlátil o beton, když jsem jezdil na koloběžce. Jsem to špatně napsal, já jsem Alexandria a Safra. No nic. Počkej, vteřinku. My se napijeme i za tebe, mně se nejde odpojit, tvůj stream mě dnes hodně baví. Napijte se za mě a mějte se rádi. Jaký jsi ročník? 1998. Takový krásný stream k manželství. Trošku se mi zdá, že mě chceš do 3, ale nechám to být. Jdeme dál. Já jsem holka, jenom píšu, co v tátovi. Tvůj táta je v tobě? Alexandrie, bohužel, měla bys to nahlásit na policii České republiky, protože tohle je nezákonné. Kde máš moderátora? Bohužel tady dneska žádný není. Ale Jira Modra, kdyby nepsal takovýhle hovnak, by klidně mohl být moderátor, ale píše totální sračky, že? A Míša tady vlastně, moderátor. No, tak v klidu. Počkej. GTA 6 zničí herní průmysl. Bude to nejlepší hra planety. Celý svět na to čeká. Petr Štěpánek 136 tady vhodil největší pravdu tohoto večera. A já mu zatleskám. Petr Štěpánek. Respekt, kamaráde, respekt. Kde je Peterson? Bohužel netuším. Tady ta otázka je na mě moc složitá. Dej mi móda, dobře, Jirka Mudra. Když jsi se o něj takhle hezky poprosil, tak ti toho móda dám. Akorát ti nedám žádný práva. Tak. Máš žíle na péru, bohužel jako každý chlap? Ano. Mně taky. Bongo, ty na to nejsi zodpovědný moc. Mně se zdá, že ty nemáš na to mentální kapacitu být tady moderátor. Já jsem se spletla, přestat. A jako ať přestane. No nic. Tady je to docela jako... On za mě psal manžel, omlouvám se.
V pořádku, mě to nevadí. Tak manžel mě chce do trojky asi, nebo nevím teď. Počkej, záda mě bolí. 11 000 lajků. Píšu přes tátovo telefon, píšeš? Ty jsi Alexandria a tvůj táta je Alexandr? Alexandr Bunda? Nechce se mi tomu věřit, ale dobře, no. Smrdíš až sem, hele, Michale, mrzí mě to moc. Dobrý večer, Terezo. Dál. Kolik těch moderátorů... Don Salieri posílá osrdíčkování, neboli bramborák. Děkuju moc, Don Salieri, na tebe si připiju. Oh shit! Peníze, ty kokos! Don Salieri, díky moc za korunku na hlavu, ty kokos. No nic, peníze. Tím pádem Don Salieri se ujímá postu nejlepšího donatera tohoto streamu. To si za to zaslouží potlesk. Děkuju moc. Líbí se mi na GTA 6 to zpracování, ta příroda, palmy. Těším se na evolučně bourání aut a lidí. Dobře, to beru. Petr Štěpánek, ty jsi výborný člověk, ještě, že ti tady máme. Bez tebe bych nevěděl, že GTA 6 bude mít palmy, přírodu a evoluční bourání aut a lidí. Teda co děkuju moc za osrdíčkování. A ty píčo, no nic. Patriku, děkuju moc za, zmrzlinu. Já akorát chci názor na to, jak mluví dnešní děcka. Riz, no cap a takový hovna, je mi 20 a nechápu to. Hele, to je jednoduchý, jo? Přijde za tebou takzvaně dnešní puberťák, jo? Přijde za tebou a řekne ti Skibidi Ronaldo, Grimmy Grimaldo. A ty řekneš Elris. No a takhle ta konverzace skončí. To je jednoduchý, takhle to funguje, že jo. Já taky moc nerozumím tady těm jakoby pojmům Elris, Skibidi, toaleta, tak. Nevím. Kdy bude tvé holce 13, bohužel tady to není vtipný. To je hrozný, no jako, nerozumím, no. Vypadáš jak vězeň v té košilce. To ne, kámo. Však vězni mají oranžový oblečení, co blázníš. Kolik tě je? 26? Alexandrie. Jak to, že jsi zas nedotáhl... Ne, to už je minulý rok, dávno je to prostě. Takže sorry, ale... Nedá se nic. Ahoj Adel, ahoj Adel. Nechte ho bejt, sakra. V pohodě, v klidu, Terezo, doku Lilová 989. Tady je to v klidu. Mám tady moderátora Jirku Mudru, který je... jak má vypadat tvoje holka a proč zrovna musí mít Downův syndrom? Hele, aby jsme si jako sedli, víš. Ve vztahu je důležitý, jako abyste si sedli, že jo. Abyste se měli rádi, že jo. Trošku opatostream. To si nemyslím, ale jsem na perníku. Vary, děkuju moc za 5 růží, vážím si toho. Conor McGregor píše hi. V dnešní době asi ani nestojí za to, aby si někdo dělal děcko. Každopádně vypadáš dobře na 26. Děkuju moc. Děcko plánuju s mojí kamarádkou Lindou. Moje holka má větší péro jak já, co mám dělat? No, tak to je průser, že jo. Zbývají ti jakoby 2 možnosti. Buď si přeoperovat pindoura na pipinu, anebo si najít novou holku. Vznikl vesmír někdy? Ne, vesmír je za mě hoax. Nefunguje to. Počkej, kámo, vypíše to hrozně rychle. Bude to mámy na Floridě, bude tam hodně vody. Mostů, bude to kvalitní, jinak nejlépe evoluční GTA 6. Petr Štěpánek 136 píše znova o GTA 6 a já se nestíhám divit. Petře Štěpánku, ty jsi možná vývojář, ne? Trošku. Ty vyvíjíš tu hru, jak to víš všechno tyhle informace? To je jak se to říká? Inside info. Tak se to říká, ne? Oh shit, lidi. Chtěl si říct se sestrou, že? Nechtěl jsem říct. Vyhoň si nad GTA 6, prosím tě. Takže, nenadávej Petrovi Štěpánkovi, protože tady posílá největší inside info GTA 6, což je vlastně od Rockstar Games a tím pádem my teď víme něco, co nemáme vědět.
Díky moc Petře Štěpánku. Protože jsem viděl, jak vytahuje to krokodýla a za ním ta příroda byla krásně evoluční, hodně namakané. Dobře. Petr Štěpánek píše další Inside Info z Rockstar Games. Znáš mýho bratra Adel? Znám tvýho bratra. Jasně. Na svůj věk vypadáš skvěle, děkuju moc. Děkuju moc. Na kolik vypadám let? Takhle, Terko. Jirka Mudra tady píše, nech toho, ale já nevím, na co to píše. Prostě rotí Míšu, nebo nechápu. Napiju se na vás ještě jednou. Na zdraví. Ahoj, čauky, už se připoješ na... No nic, tak tohle mi zkazilo dnešní den. Tak na 20 vypadám, to je dobrý, to vypadám docela mladě. Vypadáš na dobrou 35, asi jak myslím, že jo. Vypadáš na 17, hovno, až tak mladý. Pustý. Za jaký ten tým hraješ fotbal? Litvínov. Co piješ? Vodu? Už se těším, jak určitě na hype ti... Bohužel tady tomu jsem nedokázal porozumět. Zkus to napsat znova a líp a já ti třeba odpovím. Kolik ti je? 27. Není mu 26, je mu 13. Kdyby mi bylo 13, tak nemůžu vysílat tento livestream, protože to je nezákonné. Bohužel piko nebo automaty, nejradši se na piku a pak jdu na automaty, ale vždycky tam projebu všechno, takže nejdřív si musíš koupit piko, aby si nestratil všechny peníze na piko na automatech. Kdy plánuješ rodinu? Hele, za 15 minut. Nevím. Asi tak v roce 2027. 2032 spíš. Vždyť je jen rozhodčí, nevidíš? Hej, máte něco proti mojí košili? To je Gucci, Louis Vuitton. A je docela banger, mně se fakt líbí ta košile. A mám, i krátěl si mám dneska. Když takhle budu, tak to vypadá jak úchyl na omegle, že jo? Už se těším, jak ucítím plyn na GTA 6 joysticku. Tomu nerozumím. Ale jo. Píská okres asi. No jasně, ale mohl bych, ty vole. Tam vemou každýho kripla, že jo? Námořník? Dokonce. Námořníci jsou modrobílí, ne? Co ti jebe? Tak už je top. Děkuji moc krát. Bludimír japuje. No, tak o tom to je tenhle stream, že jo? Verbální komunikace je základ lidstva. Protože když se nebudeme bavit, tak to bude na píču. Ondřej Pech, nazdar. Ondřej Pech posílá peníze. Tak se mi to líbí, Ondra Pechu, přijdeš, pošleš peníze a... Tak to je. Ondřej Pech je prosím pěkně agresivní hovado a neměl by mít právo volit. Ale nechám to pejt. Máš Squididis? Tomu nerozumím, ale mám, jo. Moji námořníci jsou všebarevný. OK, to beru. Viktorie je dobře. Terezo, děkuju moc za další růže. A další zmrzlinu, ty kokos, ty blázne. Košile je hodně dobrá, manželovi se taky líbí. Hej, vy mě nové balíte oba dva. Takže napište mi na Instagramu a domluvíme se na tu trojku. Takzvaně manželská trojka na tom není nic špatného, si myslím. Takže doporučuji David Guetta 6 se zahrát na Goto víc reálně. Petr Štěpánek píše totální pravdivou věc. Je to tak. Na PS5, ne Xbox. Hele, nemám ani PS5, ani Xbox. Bohužel. Ale třeba jednou budu mít, jo. A potom si zahraju GTA 6 na Davidovi Guettovi v plném plynu. Nebo tak nějak to psal. Ty nezdravíš, jo? Šumaváku zdravím, ty už tady byl, že jo, minule. Nebo někdy. Zdravíčko. Mně stačí jeden chlap, nemusí mít všechno. Tak to má být. To stačí. Jako Petr Štěpánek má mega pravdu, soucítím. Petr Štěpánek tady píše dneska největší moudra. A líbí se mi to, reálně. Proto píše zajímavé věci, což je fakt zajímavý. Ahoj všichni, super na novém roce. Zdravíčko Rambo, taky ti přeju šťastný nový rok. Jdu ti napsat můj nejkrásnější svatební dárek. Děkuju kamaráde, PS manžel. Napiš mi manželi, manželky, manželi, přítel. Pojďme dát 20 000 lajků, to byste mohli lidi, reálně. Není to tak daleko a nic vás to nestojí. Nemám ho, ale snad se najde. Rozhodně se najde. Jak se to říká? Každá branka potřebuje golmana, že jo? Nebo tak nějak. Nevím. Veselé Vánoce přeju taky. No nic. Napiju se ze skleničky Budějovický Budvar. Takže na zdraví. Charlotte 278 se mnou chce streamovat, bohužel to nepřijmu. Protože
nevím. Veselé Velikonoce taky. Jo, tak přejeme si takhle dopředu, že jo. Všechno nejlepší, Símo, k narozeninám. Když je máš 6.6.2024 až. Ale přeju ti dopředu a to je hlavní, že jo. Však si říkal, že máš PS5, na něco si říkal. Hele, nemám PS5, já jsem říkal, že si zahraju Zaklínače, až skončím stream. Ale neřekl jsem, že, že mám PS5, mám PS4. Protože už ji mám dlouho a furt funguje. A to je hlavní. Jak se těšíš do školy, to je otázka jako... Chtěl by si zadarmo neštovice. Nechtěl, netěším, nesnáším to. Teď mi ho sralo, tu. Ne, netěším se vůbec. Nejradši už bych tam nikdy nešel, kámo, reálně. Jaký máš názor na Reming? Je to spíš Skibidi? Nebo W? Ale podle mě je to Skibidi Elris toaleta W. Tak nějak to je, ne? Kolik plánuješ dětí do budoucna? Teď reálně, chtěl bych 2 děcka, kluka a holku. Možná víc, 3 max. 4 už ne, to už je moc. To už ty vole, to už by mohli hrát pomalu hokej za jeden tým, jako všichni, v jedný lajně, to ne. Takže 2 nebo 3. Ale chci to mít jako pestrý, že jo? Nechci jenom 2 holky nebo 2 kluky, to je nuda. Co studuješ? Právnickou akademii. V jakým ročníku seš? V posledním. Ve 26 studuješ? No jasně, to je normální, ne? Plánuješ projekt Mbappé? Ty piče. Reálně? Chci děcko táhnout ke sportu, že jo? Nevím, jestli k fotbalu, nebo třeba k MMA. Že třeba bych ho to od narození mlátil, aby se jako ocelil do MMA. Nevím, no, ještě uvidím. Kolik máš sourozenců? 1. Já potřebuji právníka. No tak, od toho jsem tady, že jo. Můžete si mě objednat na mém e-mailu. Právnické služby David Sládecký 33141, pec nám spadla nad hlavou. Zavináč Seznam, najdu tam, co neznám. Takhle to je moje. Jsem myslel, že chodíš s Jirkou Špilochem do školy. Chodím s Jirkou Špilochem do školy, protože je to nejlepší běžec na 10 000 metrů v Česku a na Slovensku. Ale je to na dráze. PS5 už co jo, cítíš plyn, auta, střely, straně, hitman, tlak, je to mega dobrý. OK, Petře Štěpánku, to beru. Svislé nebo vodorovné proužky? Tak to je jasný, že tohle jsou svislé. Vodorovné jsou takhle, ne? Spíš rasismus nebo nacismus, na tuhle otázku odpovědět nebudu. Nechci dopadnout jak Hanka Gelnárová. Máš Brawl Stars? Mám Brawl Stars. Když tak si mě můžete přidat, že jo? Hraju, koho to hraju? Jsem zapomněl, koho hraju. Koho jsem hrál? Je tady Jirka Špiroch? Koho jsem hrál? Za chvíli úkol? To je za mě totální levárna. Barboro, ahoj Barboro. Co jsem hrál za... Ty píč, já nevím. Jirko Modro, co jsem hrál za Brawlera? Už to nepamatuju. Jsi kurevník, nebo purevník, nebo kurvisko, nebo... Petr Štěpánek úplně otočil kartu. Z nerda se stal teďkonc vyjebávač prostě ženských srdcí, že jo. Ale Petře, já to beru. Každý se vyvíjí. Edgara jsem nehrál, kámo. Nebo hrál, ale ještě někoho dobrýho. Nevím koho. Verču, děkuju moc za další růžeb, ty blázne. Uvidíme tě v dalším Clash of the Stars. Jelikož mě začal sledovat kluk s kamením, tak je to dost možný. Začal mě sledovat a psal mi, že by mě bral. Takže je to dost možný. A jestli budu v Clash of the Stars, tak všem řeknu, že jste tady byli. OK? Třeba, že tady Ondřej Pech poslal 3 růže teď. To řeknu na Clash of the Stars, až rozbiju držku tomu soupeřovi, tvému mikrofonu řeknu: Ondřej Pechu, děkuju moc, jak jsi mi jednou poslal ty růžičky. A všichni budete vědět, že jste to vy. Děkuju moc, Martinko, za další 3 růže. To by jaký řeknu, že jo, na konci v Clash of the Stars řeknu: Martinko, děkuju moc. Bez tebe bych to nedotáhl tak daleko. Dělal jsem si, kámo, srandu, neber všechno vážně, chlape. Hele, já tomu rozumím, ale vím, že jsi takovej kanec, Petře. Jsi takový kaňourek, viď? Mně to je jasný. Úkol čeká, no tak mi vymyslete úkol za těch 20 000 lajků. Já proti tomu nejsem.
A můžu vymyslet rovnou další. Za 50 000 lajků vám zahraju na kytaru. Tamhle vzadu je kytara. A za 50 000 lajků vám zahraju na kytaru. To je docela dobrý, si myslím, ne? Chtěl bys mít děti 5 až 9 a více? Nebo stačí pro 2 děti, že? Hele, 5 až 9 bych fakt nechtěl mít, protože tyhle uživit to nechceš. 2 děti stačí, si myslím. 2 až 3. Víc už ne a 1 taky nechci. Nebo jako, je mi, to je blbý, ale jakože chci 2 aspoň. Auto budeš zpívat, hele, klidně, ale za 50 000 lajků. Bohužel, hra. Je aspoň elektrická? Není, je to normální 8strunná, akustická. Ty máš ruky jak Arnold Schwarzenegger a ty, Petře, máš vědomosti jako Pavel Calta. Tak, jo. Manžel se ptá, jestli mu uděláš radost a zaspíváš nám. Hele, za 50 000 lajků vám zahraju na kytaru. Jsem pro. OK. Takže se snažte. Valerie Teplíková, ty si taky všude koukám. Přesně tak. Ty nejsi moc Albert Einstein. Nikdy jsem nebyl nejostřejší tuška v penále, ale vždycky jsem dokázal nakreslit slona i bez smyslu. Taky tomu nerozumím moc, co jsem řekl teď, ale je hlavní. Vědomosti je prostě mých smyslů, talentů, genech, jinak třeba od česky nebo... No nic, tomuhle taky nerozumím, Petře. Petře, když tak si to jako přečti po sobě, než to odešleš, ale píšeš hodně často a to se mi líbí. Víc sněhu je u mě v pokojíčku, protože... No nic, tady někdo sleduje jakoby dlouho už docela. Jaký je tvůj typ holky? Tak to je složitý, že jo? Vlastně vůbec ne. Mně se líbí jakoby každá druhá, co se na mě podívá z očí do očí. Je to tak opravdu. Ale vlastně to tak ani není. Nevím, to je těžká otázka. Musíte konkrétně se ptát třeba, jestli jako líbí se ti holky, co mají předkus, já řeknu jo. Líbí se ti holky, co mají velký uši, já řeknu, ty se mi líbí nejvíc. A tak. Tvé oblíbené vánoční filmy, chlape, nebo neřešíš takový sračky za mě? Dobrý Grinch nebo Sám doma 1? Sám doma 1, 2, nejlepší. Sám doma vánoční filmy, kámo, Sám doma výborný. Líbí se mi Anděl Páně, 1 a 2, nejlepší pohádka česká za mě. A co se mi ještě líbí vánoční filmy? Nevím, takový pohádky český, klasický, to se mi líbí. Řekni red flag na holce. A mám to říct jako, hele jo, tak. Red flag na holce. Nemám rád, když kouří. Když mě mlátí. A když řídí vlak. To mě dost sere. Tohle jsou 3 jako red flagy. Bruneta nebo blondýna, hele, asi blondýny, nejdyž je mi to jedno celkem, ale blondýny jsou hezký a brunety taky. Víc je u mě v pokojíčku, protože fetuješ hajzle na topu. Jo, už si to tady psala. Líbí se ti holky, které jsou slepé? Hele, nevadí mi to asi. Pozdravuj. Oh shit. Tady někdo zná jakoby místního prodejce pelíšků pro psy. Sám doma pelíšky. Pelíšky jsem nikdy neviděl. Reálně. Řídí vlak, no tak sede mě. Nekouřím, neřídím vlak a nemlátím, tak to si za mě profesionální adept na holku. Bro, tady Maris. Vyloženě. Budeš se mnou hodit? Klidně s tebou hodím, ty svině, vole. No nic. No vidíš, jsou Vánoce za chvilku, tak si přeji iPhone 16 pro nejlepší elektroniku, co si můžeš koupit. Hele, nepotřebuju iPhone 16. Mně stačí můj Samsung Galaxy A8T. A vůbec nepotřebuju, že jo? iPhone 16. No nic. Americká je kvalitní iPhone, tomu nerozumím. Pak kdo je agresivní? Ondřej Pech je agresivní. Ty jsi neviděl? Neviděl jsem pelíšky. Hej, to komu se chce tolik klikat likes? No tak nevím, tak proč byste to nedělali, že jo? To je zdarma. Jseš krásný, děkuju moc, kosmos zadocný. Vážím si to. Lásko moje, prosím, neodjížděj mi, prosím, Terezo. To mě těší, že jsem hodný adept na přítelkyni, líbíš se mi, jsi sympatický mladý muž. Ta je moje, čet, ta je moje. Nic. Nakousil jablko,
nakousle jablko jak hovnu. Reálně, přesně, mám Samsung Galaxy A8T a nemůžu si stěžovat. Dalšího potřebuji vědět, jestli ti vadí, když žena žárlí, protože manželovi ano. Vadí mi, když mě žena mlátí za to, že chodím na ryby. To mi sere nejvíc. A když se mnou nechodí na ryby, to mi sere ještě víc. A nebo když se mnou nechodí na houby. Ty vole, to neskoušej, vždycky se mnou jdeš na houby. Já mám takový dojem, že si nám náramkoval lidi na maturáku. To nejsem si jistý, ale je to možný. Ale nejsem si jistý. Radši furt studuješ, nechceš jít do práce. Že jo, buď upřímnej. Hele, práce je pro slabý. Jirka Mudra posílá svoji celou výplatu. Děkuji moc, Jirko Mudro. No mé si tam nabil 5000 korun. A teď mi posílá A Ondřej Pech ale posílá víc, Jirko. Jak je to možný? Nenech se takhle urážet. Díky moc Ondro Pechu za dalších několik tisícovek růží. Ale Jirka Mudra tě chce předběhnout. Bacha na to. Jedině Samsung, přesně tak, přesně tak. Točíte na YouTube ještě, hele, teďkon dlouho nevyšlo video, no, ale nechtěl bych, ale jsem línej jako svině. Nebo takhle, jako já bych, nevím, co bych točil sám jako videa. Jakože můj daily vlog, že vstanu, vyčistím si zuby, jdu si lehnout, nevím. Běž urobit drep na jedné nohe, umím. Jirka Modra posílá další peníze, děkuji moc, Jirko Modro. A děkuji moc Martince za další peníze, že se nestydíš, to jsem řekl. Měli byste začít, počkej. Měli byste začít, chcípal jsem mu to, máte hlavně potenciál s Petrem. Bohužel potenciál není všechno, že jo. Tvrdá práce je důležitější. Nechtěl by Android, samá reklama a furt to pípá. iPhone je těžší a je prostě těžší a rychlejší. Tady máme odborníka. Ty pracuješ v Alze, že jo, Petr Štěpánek. Už nemám nic z celého léta do prdele. Jirka pracoval celý léta, aby mi to poslal na TikToku. Tak se mi to líbí. Díky moc, Jirko Mudro, za další peníze. Něco třeba z gymu. Prototyka, anebo pro kopštíka. Teď nevím. Záleží, jak to chytání ryb. Počkej, myslíš? Není ryba jako ryba? Právě, že není, no. Někdy můžeš jít na kapry nebo rovnou na štíky. Za takovou kravinu tě mlátit nebudu, ale pokud mě... počkej. Ale pokud mě vezmeš na ryby nebo na houby, budu moc ráda. A tak se mi to líbí. Říkám, že byste měli opět začít, abyste to prodali. No jasně, to je pravda. Bohužel prostě... těžký věci. Je to složitý teď. Hraješ furt fotbal? Ano. V neděli máme zápas a vyhrajeme. Patríček posílá holy shit. Zmrzlinový přátelství. 30 zmrzlin, tak to je extrém. Děkuju moc, Patriku, za 30 zmrzlin. Vážím si toho moc. Což, ty kokos. Nejsi na prvním místě? Jo, asi jo. Patrik se vyšpal na první místo v nejlepším donaterovi tohoto streamu a já si toho vážím. Vymysleli jste nějaký úkol? Není vymyšlený žádný úkol. Lucinka se mnou chce streamovat, ale já nechci s tou streamovat. Ne, není tam. Kolik měříš? 191. Děcka, pojďme 50k, ať můžu jít spát do postýlky. Moje kluci také hrají fotbal, 3 a 6 let. A to je správně. Co se stalo? To je správně. Odmala už bych děti hnal ke sportu, protože je to jedině dobře. Jak po psychické, tak po fyzické stránce. A po kolektivní stránce. Z jakého obchodu máš tu košili? Hele, je to Gucci Louis Vuitton. Ondřej Pech je zmrt, Ondřej Pech je milionář a děkuju za 20 000 růžiček. Ondřej Pech je prostě... On ty peníze má lidi, jo. On ty peníze má. Kdybyste nějaká holka hledala Sugar Daddyho, tak... Řekl jsem Dannyho? Nebo Daddyho? Sugar Daddyho, tak... Ondřej Pech je tím pravým pro vás. Peníze má... obrovskýho piňura má a to je to, co... tady je. Terezo, nech toho, nebo to bude tvrdý. Bacha, Jirko, umí být hodně tvrdý. Názor na Cristiano Ronaldo, že za mě extrém člověk, moc kvalitní produkt člověk. Za mě Cristiano Ronaldo je fake a je to robot. Za mě. Je to, myslím si, že marketingový tah od Nike, ale nejsem si jistý. A Patríček se šplhá na první místo a to je neskutečný boj o první místo. Patríčku, děkuju moc za 24 GGs. Zdar, chlastáš někdy brosky? Chlastám jen, když piju. Takhle nějak.
Ty versus Datel Marek Valášek bych dostal přes píču a brečel bych. A Ondřej Pech se dostává zase na první místo, tohle je neskutečný souboj. A děkuju moc Světce za 1 růži. Takže Ondřej Pech je zase na prvním místě. Patričku, co s tím uděláš? Takzvaně. Aha. Děkuju moc, Terko, za další růže a děkuju moc, Patričku, za další tyhle věci. Děkuju všem moc za to, že posíláte peníze. Já myslel, kámo, že je to fake, ale vážně, kámo. Hele, za mě Ronaldo je fakt marketingový tah od Nike a myslím si, že... Děkuju, zdravím šéfe, zdravíčko, Lukáši. A myslím si, že Ronaldo je prostě marketingový tah. A funguje to, že jo, protože je to nejznámější člověk na planetě Zemi, si myslím. Doufám, že mi to zaplatíš ve sprše. To si kůř. Pivo v pátek? Nikdy jsem nebyl proti. Na zdravíče, nabijte se. Kamo, připojím mě. Nevím, co to znamená. Děkuju za růžičku. Hele, pivo, že jo, neodmítnu takzvaně. Jestli mě zveš, tak nikdy jsem nebyl proti. Ronaldo mi jebal ségru, real fakt. A počkej. Má robotickýho piňura, nebo je to real člověk? Už viděl jsi tu sledu, jak jsem vypliv? Insane. Tak co, kdy dáme to lolko? Hele, dneska určitě ne. Někdy jo a někdy možná jo. Klidně tě pozvu na pivo. To zní jako pozvánka takzvaně rovnou do postele, ale nejsem si jistý. To je jakoby už na jiným levelu. Má robotického ptáka, takže je to robot. Marketingový tah. Zvu, beru. Máme smůlu, letos houby nejsou, aspoň u nás. Na ryby nejezdím, děti to zboří, takže jedině fotbal. No já vím, já jsem byl dneska ráno na houbách a taky nerostou, no. Mrzí mě to ještě, asi je moc horko na ně. Ale před 14 dněma pršelo, tím pádem teoreticky, jak bylo teplo, jak by měly růst, že jo, teď. Nevím, jak to funguje, ty houby, jsou to jakoby zvláštní tvorové. Ale myslím si, že zanedlouho budou a dám si dobrou tu. Davčo, nechci zítra na panáka, píše manžel. Jestli zvete, neodmítám, že jo. Tak to se nesmí, že jo. Neodmítá se jen tak. Teda, je to neslušný, hlavně. V Litvínově, no třeba. Kamo doopravdy, člověk doopravdy, co to mluvíš? Cristiano Ronaldo, jaký fake? Jak to přesně myslíš? Ale myslím to, že Nike to vytvořil jako marketingový tah, protože je to prostě marketingový tah. Jasný zvu, odkud si. Teplice, Litvínov. No, myslím si, že vlastně Cristiano Ronaldo je marketingový tah, protože Nike vytvořilo jakoby tvář značky tím, jak on vypadá, že jo? On vypadá jako totální prcák, který ho chce každá holka. A kvůli tomu je to teď nejznámější člověk na světě a tím pádem Nike z toho má peníze. Proto je to marketingový tah. Kolikrát denně chodíš na houby, hele, když rostou, tak 2krát denně, vždycky ráno. To vyzbírám těm jako profesionálním houbařům a pak ještě odpoledne to vyzbírám těm neprofesionálním houbařům, že jo. Jaký Teplice, Litvínov? Litvínov. Bydlím. Martin Kocial taky viděl, no nic. Ty vole, tady sedíš jak největší borec, no sedím tam tak jakoby do pohody, že jo. To je hlavní. Musíš si udělat pohodlíčko. Počkej, to jsem... U nás je Messi, jako doma bydlí u vás. To je hustý, já si myslím, že hraje teď v USA, ale... tak to si teď sakra daleko. Jak budu v Litvínově, ti písnu a zajdeme na panáčka. Nikdy se nebyl proti. Můj Instagram je vlastně na profilu. A děkuju moc všem, co mi dali follow. Jestli ještě nemáte follow na tomto TikTokovém profilu, udělejte tak, protože o nic nepřijdete, nic to nestojí a mě uděláte velikou radost. A to je hlavní, že jo. A pokud mě chcete udělat ještě větší radost, tak na mém Instagramovém profilu je tlačítko sledování a to můžete taky stisknout. Děkuji moc všem, co teď dali follow. Funguje to tady to povídání. Děkuji moc Dodovi, Tomášovi, Valerii a všem, co mi dali follow. Jste moc hodný. Odkud si, jestli to není tam tajný, Litvínov. Ty vole, teď jsem zněl jak trošku Tomáš Klus, čusbus. No nic. Ondřej Pech posílá další peníze a já si... Komar. Já si toho moc vážím. Ty vole, teď mi tyhle se počkej. Pytel. Cristiano Ronaldo je strašně bohatý, nechutně bohatý. Řekl bych, že bohatší než americký prezident. Bych řekl, že je to marketingový tah. A to samý americký prezident, to je
nastrčený vlastně FBI agentama. Sorry, ale je to tak. Tak pokud bys chtěl něco víc, tak napiš, dám ti follow na IG, ahoj. Tuto nabídku zvážím a poradím se vlastně s právníkem. Patričku, děkuju moc za koblihu, ty blázne, děkuju. Tam máte dobrý hokej, ne, v Litvínově, nebo si to pletu, já ani nevím, kde Litvínov je. V Litvínově je nejlepší hokej. Nejlepší hokejový tým v České republice, to samý jako fotbalový tým, že? Ondřej Pech, děkuju moc za další peníze, ty kokos. Ondřej Pech je na prvním místě, co na to řeknete lidi? Já bych mu poslal potlesk, ale seš frajer, Ondřej Pech. Sice mlátíš děti na pískovišti, ale beru to. Dala jsem ti follow, Adel, děkuju moc, tak to má být. Máš 2 osobnosti, mám 4 osobnosti, ale ty nevíš, jaká je pravá, že jo? Teď mě bolí docela to. Či ty nějak dostal... Počkej, já nevím, jestli se můžu zvednout. Chtěl bych vám ukázat, že jsem dostal koněra na stehno a mám tam modřinu, ale bojím se, jako aby mi to... Drž hubu, vole. Ondřej, zase ty tvoje agresivní myšlenky vyhrávají nad tebou. Dej si prášky, ty makroje, ok? Bude to dobrý. Follow na IG... Hele, to ne. Bohužel, tady si nemůžeš dělat promo jen tak zadarmo. Já ho zabanuji, Magora. Koho? Ondřeje Pecha? Aby ti nelebáno právě. Zabanuju. Koho? Ondřeje Pecha. Kolik dáš na bench? 90? Ne, to ne. 70? Ne, to ne. 56 kilo. Cristiano Ronaldo má nejvíc sledujících na Instagramu. Ze všech lidí na Instagramu má nejvíc. Dobře. Děkuju. Já odpověděl... Jo, tak v pohodě. Tak v klidu. Já posílám peníze. Přesně, toho nemůžeš dát mu ban. Proto je posílá peníze. Tak kdyby si to... nevím, kdyby si něco udělal. Jak posíleš kotníky? Jednoduše. Skáču ze 2 metrů ze střechy na kotníky vždycky a oni si ti jakoby spevní, že jo? Tak to je to real shit. Neboj, bych si nedovolil na tvým streamu dělat promo Max tobě. Lukáši, klidně, ty si tady klidně promo udělej. Lukáši, ty si tady prostě jako doma. Co by si dělal, kdyby si potkal na ulici Cristiano Ronalda? Hele, co by dělal on, že jo, kdyby potkal mě? To je ta otázka. Já bych třeba, nevím, asi by jsem s ním šel do stripáče, do Pamely tady. Co by mohlo být fajn, tebo. Pozdravuj. No nic, nechám to být. Ondřej Pech, děkuju moc za další 4 růže, vážím z toho. Jirka Mudra tady odvádí skvělou práci jako moderátor a vlastně nadává mexickému kamarádovi Ondřejovi. Psal jsi někdy s Domi Aladžiou? Bohužel, Domi Aladžia, to je na dlouhý vyprávění, jo. My jsme spolu byli 2krát na kafi, ale pak se to prostě, nepovedlo se to, no. Poslala mi takzvaně zobrazeno a nedopadlo to. A protože jsem viděl od ní koment na tvůj TikTok. No jasně, já jsem o ní hlavně vyhrál bitvu, že jo, rytířskou. Nedopadlo to. Čet na zdraví, napiju se na vás, už tam mám málo vody, ale to nevadí. A chce se mi čůrat, za chvíli půjdu. Jen se ptám, dáš mi follow na Instagramu. Bohužel můj Instagram spravuje můj manažer, tím pádem já k němu nemám přístup. Můj manažer je Jíra Mudra. Pokud byste chtěli nějakou otázku na něho, jestli jako třeba vám z mýho účtu dá follow, tak můžete napsat na jeho e-mail, jmenuje se tam vylížu ti prdel zadarmo, @vylížutíklidně.cz a tam můžete psát všechny dotazy na můj Instagram, že jo? Počkej, to je fr, že jsi s ní byl na kafi, nebo teď trolíš? Hele, byl jsem s ní 2krát na kafi, ale prostě našla si pak, že jo, Honzi Majkálka, nebo jak se jmenuje, pak Bena jedu bomby a pak teď má zlámanýho Jamala, no. Bohužel prostě poslala mě takzvaně do kopru. Ale já to beru, že jo. Ne každý může ocenit srdce rytíře. Máš asi malý péro pro Aláču, to je dost možný, pravděpodobný a respekt. GG Borka neví, co je dobrý, ale myslím si, že jsem 100% lepší, než zlámaný Jamal. Mám, že jo. To je vidět, že jo. Počkej, přesednu si. Oh shit. Omyl. Už jen 5000 lajků. No jasně, tak schutí do toho a tě půl hotovo. Dobrou noc, Davčo, dobrou noc, Adel. To bych neřekl, počkej. Teď nevím, co myslíš, ale nevadí mi to. Co by si dělal, kdyby si potkal Johna Mariánka, prosím, stručnou odpověď, děkuju. Nic.
Nebo pište na Instagram Ondřej Pech, to je taky možný, to je můj druhý manažer mého Instagramového profilu, ten se stará o finance a o reklamy. Takže tam můžete taky napsat. A je single a má hodně peněz. A velikýho kamaráda tam. Jak to myslím, holky. Takže Ondřej Pech, kdybyste chtěli něco takzvaně víc z toho vytěžit. A tyhle, já si říkal celou dobu, jestli máš kraťasy, to bylo, jak kdyby si tam seděl jenom v košili. No mám kraťasy, ale oni jsou krátký. To tak většinou bývá u kraťasů, ale nevím. Ondřej Pech lízal. No nalízal jednou, když řídil auto, pak musel jít řidičák a teď už nemůže řídit. Stane se, no. Respekt. A autobus se vás hodí kamkoliv. Je to pravda, má srdce bojovníka. Ondřej Pech. Takže holky, správný adept na manžela a ženicha. A sugar daddyho. Chcete vidět moji modřinu, co mám ze zápasu? Ukážu vám ji. Ale ne, že se leknete, OK? Ukážu vám ji. Hele jo. Vidíš to? Ten obrovský jakoby kvadriceps. A tady tu modřinu. A to opálení vlastně na německýho šlechtice. A tady mám modřinu. Radši si sednu, ale viděli jste tu modřinu, že jo? Tam se dostal kolenem a bolí mě to. Teda nebolí mě to, protože jsem silný člověk, ale bolelo mě to. Viděli jste ji, ne? Tu modřinu. Sugar Daddyho. Já říkám Daddyho, já mám rýmu. Nebo neumím mluvit. Respektuji. No tak Ondřej Pech si zaslouží jenom respekt, protože mlátí děcka na tom. Na hřišti. Myslíš, že sex je o psychice, aby si mohl zaprcat s holkou? No to jasně. Je to o psychice jenom. Protože když si zhroutíš, až uvidíš prsa, tak jsi v hajzlu prostě. Z vlastní zkušenosti. Nikoho nemlátím a to je lež, jako věš. Jakub Utišil posílá 4 růže, děkuju moc, Jakube Utišile, a nejrychlejší hráč na hřišti posílá 4 růže. Děkuju moc. Co je vůbec známého v Litvínově, nebo je to Zapadákov? Hele, tady je socha svatýho Jeronýma. To je asi nejznámější. Hezký už je... Ty pičo, hej, už mi to nejde mluvit, počkej. Dobrý. Vypadáš jako můj praděda, ten nosil stejný pyžamo v jednom letním táboře. Tak za prvý, to je Louis Vuitton Gucci košile. Za druhý, tvýho dědu jsem znal osobně. Pozor, asi se pojedu podívat na sochu, klidně. Skoro si mě stíhal na hřišti, tebe se nedá stihnout, Jakube Utišile. Ty jsi nejrychlejší člověk a největší adept na žlutou kartu. Toho jsem si taky všimnul. Že ty nedokážeš to ubrzdit a přejdeš do mé kotníky. Ale já to respektuju, tak to má být. Na zdraví, napiju se na vás. Je to dobrý, to voda, je to dobrý lidi. No nic, Prokopštíka je tady, to je v píči. Nejpomalejší hráč na hřišti je tady taky. No nic. Co hraje Litvínov za ligu ve fotbale vůbec? Hele, druhou ligu národní. Co by si dělal, chlape, kdyby si potkal Justina Biebera venku? Hele, to s tím bych si fotku udělal, že jo? Protože Justin Bieber je legendární. Nebo spíš vy, co hrajete? No, druhou ligu, dorosteneckou. Co meleš? Pravdu. Pravdu, Prokope, pravdu. Což prostě pomalej, už to na nic to bývalo, že jo? Kolena tě bolí a... nevadí. Je napíchaný a jak si myslí, co? Hele, zase, Ondřej Pech, agresivní. Ondřej, prostě dej si prášky a buď v klidu. Ty vole, to možná hrajete stejnou jak ty naši, ale nevím. A tak řekni, jaký tým. Třeba ti řeknu, jestli proti ním hrajem. Jinak lidi, pokud jste tady noví a nemáte ještě follow, tak byste mohli dát follow. Ale je to na vás, že jo? Je to zdarma, je to udělá radost a vám to nic neudělá. Kolik si dal gólů v zápase? Hele, v minulém zápase jsem dal přesně tolik gólů, ale já tam nejsem od těch gólů, že jo? Já jsem tam od produktivní, kreativní hry. Polabam Nymburk, asi ne co. Hele, ty jsou o ligu níž, si myslím. Já jsem v klidu, šetřím to na neděli. Ondřej, jestli dostaneš v neděli žlutou kartu, tak tě vyloučím osobně z litvínovského kádru a budeš na farmě. Jsem tady nová a follow jsem ti už dala, tak to má být veru. Přesně, přijdeš, dáš follow, napíšeš něco do chatu a je krásný život. Nejsi jako Jirka Mudra, který prostě je totálně zmanipulovaný vládou. Tak to je prostě. Co by si dělal, kdyby si potkal The Rock? Hele, nevím. To je těžký, no. Ty jsou pod náma, jak jsme minulou sezónu postoupili do první ligy. Třeba jsme postoupili do druhé, ty trotle. A hráli jsme s nima, že jo. Ale oni zůstali pod náma a my jsme šli nahoru o 1 ligu. Tak to chodí ve fotbale.
Nebo tak. Hele lidi, jak dlouho už streamu, nevíte někdo, když jsem začal? Já totiž si nepamatuju, když jsem začal, ale už začínám být trošku jakoby unavený a chce se na mě. Chce se mi čůrat. Ale přestup nedošel, ne? Přestup? Ne, my jsme nepřestupil nikdo. Jsme zůstali originální kádr. Lidi, už jsem unavený. O 11:30 jsem začal, půl hodiny jenom. Já myslím, že už třeba streamu hodinu. Tak to je hustý. Jinak lidi, kdybyste se chtěli zeptat ještě na nějakou otázku ohledně vztahového poradenství, vesmíru, politiky a středověku, tak si klidně zeptejte. Jo. Protože v těchto odvětvích jsem nejlepší v lize. Jo, tak to vůbec neznám. Slavoj Houslice, tak to je chyba. Zásadní chyba. Víš, kdo je The Rock? Ten chlap udělaný, co je herec? Hele, nevím vůbec, nevím, kdo je The Rock, sorry. Jak manžela donutit jít spát? To je jednoduchý, že jo? Vezmeš ho, počkej, čapneš ho, takhle a takhle. A potom to už jenom budoucnost, takzvaně. Rozešel jsem se, co mám dělat, rád cvičím a piju. Cvič víc a pij míň. Ukaž, že jsi lepší než sám jsi. A buď v klidu. Holky budou, peníze ne. Nevím. Ne, tak musíš být v klidu hlavně, že jo. Přijde další, přijde nová, přijde lepší. Stane se. Jakub Utišil posílat další růže, a toho si moc vážím. Děkuju moc, Jakube Utišile. Respektuji to. Jenom 2K lajků. No do prdele. Asi to tady vypnu, že jo. Protože nechci úplně tady hrát na gitáru s 8 strunou. Ale sázka je sázka, takže za 50 000 lajků zahraju na tamhle tu kytaru. A už zbývá jenom 2K lajků. Což si myslím, že je lákavá nabídka, protože tohle chcete slyšet, jo. Umím všechny písničky na světě. Skoro. Až na 2. Ukaž bical. Tomu nerozumím, Adame, ale zkusil si to. Možná Pepa Bican, že jo, byl dobrý fotbalista. Já jsem fanoušek Oh shit, tak tohle bohužel ne. Tohle tady v tomhle chatu nerespektujeme a je to škoda, no. Ukaž kozy radši. Ondro, napiš mi do DMs a tobě je klidně pošlu, protože ty máš ty peníze, že jo. No nic. Kuba Otišil posílá další peníze a pro Komštíka. Vy jste se na mé hoši spojili, tak to je neskutečná lambáda. Vy máte na mé souhru i na TikToku, si myslím. Nejenom ve hře, ty vole. A nebo jste spolu. Teď nevím. To je složitý. Že vy jste zase u sebe, vy teplometli špitlové. Tak to napíšu ještě jednou. Si to asi neviděl. Jak ti vůbec napadlo, že začneš točit na YouTube? Hele, úplně jednoduše. Prostě, nevím, chtěl jsem to zkusit. A docela mě to baví jako natáčet na YouTube, že jo. Akorát prostě je to složitý. A nemám teď co natáčet úplně, ale třeba někdy zase natočím něco. A já bych chtěl natáčet častěji. Ale nevím co úplně, víš. Že jako já třeba ti vydám jedno video za měsíc, ale koho to baví, nebo jako kdo se ti tam přijde podívat na to každý měsíc. To bych chtěl jako třeba každý týden dávat video, ale ty vole z čeho, jako já hraju Fortnite, brečím v koupelně a mastím si bambus. A to nevím, to nemůžu dávat na internet. Na zdraví chat, napiju se na vás. Tenhle borec prodal fentanyl a tak ty si porušil kupeckou smlouvu. Tam bylo jakoby pravidlo mlčenlivosti a ty jsi ho porušil. Jediný pravidlo. Můžeš mě... No nic, Dominiku, tohle je přes čáru. 50 000. Tak mi napište, jakou písničku chcete ode mě slyšet a já vám ji zahraju, OK? Umím všechny písničky na světě, kromě 2. Takže můžete zkusit, jestli zrovna tu vaši znám, no. A zahraju vám ji rád, že jo, já rád hraju na kytaru. Fín, tak tu zrovna znám. Budu ji zkusit za chvíli. No nic. Prosím, zaplatím. No nic.
Hardricko, plus něco od něj, tak zrovna Hardricka neznám. To je jediný, ale jinak znám všechno fakt. Tak nějaký, že táborový písnička, nemyslel jsem nějakýho Izomandiase a tak. A nebo Bena Kristová. Záleží, že? Tak já pro ní dojdu, pro tu kytaru, OK? Tak vydržte chvíli. Než vy budete teď koukat na zadek, jak polezu nahoru. A už se zkouknu, já to viděl. Počkej. Ty kokos. Mám ji. Gitáru s takzvaně majslenost, ty píčo. Dívej se na to. Oh shit, čovak ji držím, jak profík. Naladím? OK. Takže. U stánků, OK, tu možná dám, počkej, tak Severní vítr, dobře, tak. Musím nejdřív jakoby naladit kytaru. Myslím si, že je naladěná úplně perfektně. Pozná někdo, jak je naladěná kytara? Čumě, když brnknu? Je to naladěný? Za mě jo, já nevím. Proky, díky moc za další růže, vážím si toho moc. Kde jsi? Praha, Litvínov. Je to naladěný? Napište nějaký odborník přes kytary, jestli je to naladěný nebo ne. Je to v pohodě, fakt? Ty píčo, hustý. Tak mi řekněte nějakou tu písničku u stánku, jo? Nebo já mám na freestyle. Wow. To je banger, co lidi? Ty píčo, čumte. Pochcel jsem si trenky v létě, taťka mi dal do zadku. Mě to nebolelo, hrál bych na ukulelo. Chtělo by to dotáhnout. Dobrý, ne? To byla jen tak jakoby rozcvičovací brnkačka s Davšou Sladeckým, si myslím. Můžete mi psát freestyle slova do chatu a já na to zarepu na kytaru. Proky, díky moc za další růžičky a díky moc Rocer22. Vážím si toho. Jak tohle dokážeš vymyslet? Hele, to je autismus ADHD najednou. Neluna posílá koblihu, díky moc, to nebylo na freestyle. Fakt bych chtělo dotáhnout ještě. A tak mi řekni, jakou mám dotáhnout. Čtverec. Valerie píše do chatu, láska. A já říkám, víš, co je to láska, je to, když čurák píče vlaská. Slyšel jste to, ty kokot? Končím. Tohle je moje hudební nejlepší věc. Neluna, díky moc za růže. Vážím si toho moc, děkuji moc za 23 růží. Je to insane. To bylo dost dobrý, ne, chat? To jsem zajebal. Nebudu lhát, tohle jsem už měl v hlavě nějakou dobu, ale nevadí. Neskutečný banger, tak to vydám na Spotify. Můžete to poslouchat pod artistickým jménem Travis Scott. Tam jakoby najdete všechno moji tvorbu. Díky moc Proky za další růže a díky moc všem, co posíláte růže a co jste tady aktivní u mě v chatu. Myslím si, že tohle pro dnešek s kytarou stačilo. Tu druhou a třetí od spodu. No takhle, když si ji dám. To je těžké, to nebudu dělat. Myslím si, že tohle pro tuto chvíli stačilo na kytaru. Mohli byste. Můžeme dát, že jo, třeba za 100k znova. Zatím ji odložím. A jdeme si zase povídat, jo. Můžete... Kdy bude další 8hodinový art workout? Ale... netuším. Těžká otázka. Lepší jsem neviděla, viď? Díky moc všem za follow a ty, co ještě nemají follow, byste mohli ho dát. Je to zdarma, mě to udělá radost a vás to nic nestojí. A měli byste to udělat, protože tady jsem. Jako potěšilo až teď follow, tak to je opravdu kriminální. To je Pracka, ty Magore. Motivační písně mi tady píše, že mám pracku jak Magor. Díky moc. Čau, ahoj, Aiden. Vůbec nepřestavej hrát. Za 70 000 lajků vytáhnu znova tu kytaru a začnu hrát znova. Ale až za 70 000 lajků, takže musíte se snažit lajkovat a potom vám zahrnou další písničky na přání. Zatím vymyslím nějaký jakoby rýmy šprýmy, takzvaně. Počkej, vytáhnu si kalhoty, aby nevypadalo, že mám jenom košily. Zatím je tady 51 000 lajků a my potřebujeme 70 000 lajků. Myslím si, že je to v klidu.
Kurva, vždycky jen posílám růže a follow jsem ještě neměl. Jakoby to je chyba, ale za ty růže, tím moc krát děkuju. Ale lidi, měli byste si vzít příklad z Jakuba Utišila, jo? Pošle růže, dá follow, pochválí ti, nevím co, ale tak to má být. O čem je stream, prosím? Hele, totální jakoby sled myšlenek. To máme dalších 20 000 lajků dát a říkal si, že už odejdeš, hlavně nesmíš odejít, když to dáme. No takhle musíte to dát rychle, že jo, těch 70k. Mám otázku, píší sem. Dám si na vás vodičku, na zdraví chat. Na vás. Už mi došlo. Jsme na prázdnu, to je špatná zpráva. Můžu vám zahrát tu jasnou zprávu potom na kytaru, jestli chcete. Kdy budeš zastreamovat? Hele, teď streamuju. A budoucnost je v oblacích takzvaně. Takže vůbec nevím kdy, ale někdy možná jo. A někdy možná taky ne. Může, že jo, tohle být poslední stream a nemusí. Máš tady v chatu vůbec ty borce, který jsou vždycky u tebe ve videu? Hele, mám tady jednoho kluka, co bývá u mě ve videu. Ale to je jediný, co tady je. Ondřej Pech, díky moc za 23 dušiček. Díky moc, vážím si to. Vždyť nehraje? Hraju. Nádherný zpěv, Domčo, hele, jmenuji se David, ale zkusila jsi to. No nic, nechám to být. Hele, můžete mi zatím dávat nějaké otázky jakoby na existenci tvorů na této planetě, že jo? Nebo na zoologii, cokoliv. Opravila jsem se a to je hlavní, člověk dělá chyby, ale vždycky je důležitý jakoby napravit tu chybu. A nebo se z ní poučit. Valerie, teď si udělala krásný příklad toho, jak se člověk má chovat, když udělá chybu. Tobě posílají dárky jenom spoluhráči. Já si kámo, to nechápu, vy jste domé milionáři. Ale jako já si nestěžuju, že jo. Třeba vás někdy pozvu na chili con carne. Měl Prokop hezký přihrávky na zápase. Totálně špatný přihrávky, že jo. Nešlo mi to vůbec do nohy, ty vole, Prokope. Ale ne, on má jako hezký přihrávky, ale mě to nenahraje prostě hezky. Třeba tobě to jakoby nahraje krásně, že jo. Protože vy jste jakoby 100% chemistry máte dohromady. Jste vlastně jakoby jako bratr a bratr. A takhle to prostě funguje, no. OK, tak otázka. Bude někdy druhý díl z Aquapalace Praha? Hele, jestli tam pojedeme někdy, tak klidně. Tam mě to dost baví, že jo. Zdar Davide, ahoj Víťo. Co vy jako zoolog na vymírání druhů ohledně klimatické změny? Hele, to není úplně klimatickou změnou. Těch zvířat už bylo málo předtím a teď je to jakoby... To jako když prostě ti, nevím, když ti jakoby začne pršet na hlavu, ty si dáš jakoby deštník a prokape to skrz ten deštník, že jo. Takhle to je prostě. Jak žiješ? Hele, dost výborně. Užívám si to. Wow, solidně vypracovaný ruce s Mekam. Díky moc. Lidi, nechci vám jako říkat nic, ale tímhle tempem ty lajky nedáte. Sorry, ale takhle to je prostě. Jo. Je tady 53 000 lajků a musíte dát 70. Takže klimatická změna podle vás neprobíhá. Hele, probíhá, ale za mě je to jakoby v okruzích 10 tisíciletí a za mě je to prostě příroda, že jo. Jsou podle tebe lepší elektrické auta anebo normálně na naftu a benzín, co teď jsou? Hele, normálně na naftu a benzín, co teď jsou, že jo? To je jasný. Taková baterka z normálního auta jako elektrického se zlikvidovává hrozně těžce. Davčo, už ti spadnul pavouk do postele? No tohle. To snad ne, ty vole. Díky moc za dárek od tobě. Vadí ti globální oteplování, nebo spíš duhoví lidi? Asi globální oteplování víc, protože nevím. Ondřej Pech, díky moc za nádherný přátelství. Viděl jsi duo oslavu po naší diskuzní souhře s Kubou? No jasně, kluci, ty vole prdele. Tak to má být, že jo? Takový rok se jen tak nevidí. Jednou? Co jednou? Adel, co jednou? Tomu nerozumím teď. Jaká je země, kam by ses jednou chtěl přestěhovat a proč? Ale někam k moři, tam je to hezký. No nic, když už fakt jdeme spát, tak dobrou noc a děkujeme za pokec a za nádherný zpěv. Děkuji moc za 5 růží Valerie a užijte si noc svojí manželskou. Rozumíš? Tak. No, někam k moři bych se chtěl přestěhovat asi. Když Česko je docela dobrý, tyhle si myslím, jako na živobytí. Není to špatný.
Mně se mega líbila Kréta. Hele, Kréta je hezká, jo. Řecko je hezký, ale nevím, jestli je to jako lepší než tady. Víš co, tady máš takový jako klid. Nej tady moc horko, nej tady moc zima. Nevím, to je hezký, že jo. Je smutné, že spoustu lidí ani netuší, že tu nebude k žití do 5 let. Hele, bude. Kdybys mohl za jaký fotbalový tým by si chtěl hrát, hele, není to o týmu, ale o spoluhráčích, a já bych chtěl vždycky hrát s Jakubem Utišilem, Prokopem Štikou a Ondřejem Pechem a Jirkou Mudrou. Tak to je prostě. Protože mi posílají peníze na tomto streamu a já si toho neskutečně vážím, kluci. Jakub Utišil a Prokop Štíka posílají další peníze a Ondřej Pech se k ním přidává do píče, co to je. Vy mi tady nové sponzorujete můj stream, hoši. To je neskutečný. To je insane, kámo. Vy jste normálně milionáři, ty vole. Jako o Ondřejovi jsem to věděl, že je milionář, ale kluci u vás jsem to nevěděl, ty vole. Jaký byl čundr přes Manětín? Hele, výborný. Čundr je vždycky prdel. Bylo to skvělý. Šel bych na čundr znova klidně. Ale teď už začíná škola, bohužel. No někdy je tady vedro jako prasa a zima taky, takže úplně nevím, ale tam je to furt, že jo. Měli bychom slavit góly jako dřív, jako. Teď nevím, co myslíš, že jo. My jsme slavili hodně jako oslaviček. Slavili jsme jako Marcelo a Ronaldo a různý věci. Díky moc Ondřej Pechu za další růže a díky moc Susík za první dárek. A je to růže. Jakýmu týmu fandíš? Hele, já fandím... Nejvíc v České republice fandím Litvínovu, to je jasný, ale jinak fandím fotbalu. Mára mi platí, když se ukážu na zápase, takže je to chill. Takže takhle to funguje. Ty vlastně posíláš svoji fotbalovou vejplatu mě. Tak to je hajzl, tak to jsi hajzl. Chci taky peníze, Ondřej, ty už jich máš milion. Dobrou noc všem a podívejte se lidi na to, co se děje ve světě. Zajímejte se, není to prdel fakt. Pan Peterek píše tady hlubokou message, takže měli byste si z toho něco vzít. Jinak lidi, trošku vás zase vyhecuju, je tady 58 000 lajků, pokud chcete slyšet, jak hraju na Gitaros. Tak, dejte 70 000 lajků. Ahoj Adélo a děkuju moc za follow. Vážím si toho moc. Co jsem udělal do píči? To jsem fakt nechtěl. Jestli jsem něco udělal teď, tak to jsem to nechtěl. Sorry. Klikl jsem vedle. Tady už skoro nikdo není. Já chci druhou část zpěvu. Hele, bohužel musí to tak být. Musí tady být 70 000 lajků, jak jsem řekl. Tak splním. Věk? 32. Je to tak. Ondřej Pech posílá další peníze. Děkuju moc za 6 růží, Ondřej Pechu. Vážím si toho moc. Jinak pokud chcete jako další otázky, jak zbalit holku, tak můžete se ptát, že jo. Já jsem tady otevřený jakýmukoliv tématu a nejenom všem tématům. Jdeš na trénovat zítra? Hele, nevím, asi ne. Asi to nedám. Velikost penisu za mě nezáleží na tom, ale záleží na povaze, že jo. Snad. Říkal jsi 21? No, teď jo. No tak povídej, to by mě zajímalo, čím jsem to dneska posral. To netuším. No mé kaďákem si se posral dneska, ne? Jak zbalím kluka, hele, je to jednoduchý. Musíš vědět, co hraje za hru na PlayStationu nebo na počítači. Jestli hraje třeba FIFU, tak mu pošli FIFA pointy a bude tě milovat. A nebo mu kup mu Lego, anebo meč. Reálně to funguje. Kup klukový meč, máme meč rytířský a bude tě milovat. Je to real. Nebo Lego, kámo. Ty píčo. Kup klukový Lego a bude tě mít rád. Susa, děkuju moc za 3 růže, vážím si toho moc, děkuju moc. Vy dneska posíláte hrozný rakety a nejenom kluci z mýho týmu, takzvaně. Sleduješ Formule 1? Bohužel nesleduju Formule 1. Lewis Hamilton, toho znám třeba, jo? Jestli hraje, teda, je to Formule 1, netuším, je mi to jedno. L, promiň. Hele, někdo, kdo jakoby fandí, tak nemůže na mě mít žádný slova. Brácha mi dal PlayStation, tak to má být. To je hodně hezký. Jinak lidi, konečně se rozjeli s těma lajkama už jenom 8 000 lajků a jdeme na to. Já jim nefandím, jo, chill. Tomu už bohužel nedokážu uvěřit.
Jakmile řekneš jednou něco, tak to platí. Je to tak, bohužel. Děkuju moc všem, co lajkujete tento livestream a všem, co jste tady. Pokud ještě nemáte follow, tak byste ho mohli dát. Samozřejmě nemusíte, ale je to na vás. A měli byste. Tak ahoj, už jdu spát, Davčo, dobrou noc, Adel. A Susa, děkuju moc za další 3 duše, je to neskutečný. Ty blázne. Díky moc. A Petře, díky moc za follow. Tak to má být, tak to má být. A Domi sdílel, oh shit. Kolik ti je, jinak mega sympatický týpek. Hele, je mi 36 let. 21 let. 26. 21. Takže tak, napil bych se teď vody, ale jsem na dně. Jsme na dně, je to v hajzlu. Lajkuju jak prase, tak to má být, Vítku, tak to má být. Tak to má být. Lidi, já už si tady jakoby začnu takzvaně pomalu ladit gitáros. Nikdo neví, kolik ti je, haha, ani ty, ale to je složitý téma. Naladím to, počkej. Já umím hrát jakoby ty španělský, že jo? Jak to dělají takhle, víš, tak to umím. Když chcete, tak můžete se podívat na můj Instagram, to je kecam. Takže lidi, můžete psát, jaký písničko ode mě chcete slyšet, až tady bude 70 000 lajků. Tomáš Teneky nebo kraťasy? Hele, mám kraťasy. Reálně, přísám bohu, nešel bych tady v trenkách. Kdyby jako kort takhle, že jo. 3 čuníky, no tak vemu to v potaz. To bych mohl, že jo, tu umím. Slyšíte to? Já si úplně, jak se jmenuje ten? Ruda z Ostravy, že jo? Nehraje na kytaru. Takhle přesně jsem já. Čujte, jo? Ty prsty. Až padne 70, tak zahraje Kozla, jestli znáš. Samozřejmě, že znám Kozla. Kdo nezná Kozla, jako by nežil. Kozla taky umím, že jo? Na kytaru zahrát. Na 8strunou. 6strunou kytaru, no. Mám tady i ladítko. Nevím, jak funguje, ale mám ho tu. Vrátím ho zpátky. Je tam. Vracím follow všem hned. Hele, tady nepodporujeme. Lidi už jenom 2500 lajků a jdeme na to. Ty kokos. Hej, už já jsem nejlepší na kytaru. Hráč. No mě si řekněte fakt jakoukoliv písničku. Klidně. Zahraniční, jako je Beatles. René Dank. Tady. A tak. Umím všechny druhy písniček. Nebo třeba Izomandias, že jo, taky zandám. Ale tu musím hrát naopak, že jo, na levou ruku. Spíš. Plus tady. Za 70 000 lajků je tam máš, jo. Ty kokos. Teď jsem to jako netrefil, tu tóninu, ale... Hele jo. Čum. Zahraj klasicky emo prdelí plus. Tomu nerozumím, ale pokusím se o to. Hoši, ty koko, 70 000 lajků. Jdeme na to, jdeme hrát. Tak ču. Jakoukoliv písničku zahraju tady. 3 citronky. 3 citron... Ne, to je jiná, do piči. Jak jsou 3 citronky, kámo, nevím, neznám. To je... Hoši, já jsem nejlepší na kytaru hráč. Díky moc Abraham za 1 kornoutek z Brzlinky. Díky moc, vážím si toho. Díky, že podporuješ mladého muzikanta v tvorbě. To je důležitý, že jo? Tak. Šel jsem jednou do baru. Tam na mě čekala dívka. Kouknul jsem do jejího penálu a měla tam 2 dřívka. Zjistil jsem, že ta holka pindoura má a že to není moje vyvolená. Jednou jsem řekl slovo dovolená a od týpka mi přišla nahulená pecka na spánek.
Hoši, slyšeli jste to, ty kokot? Normálně jsem zarepoval skoro. To bylo dost dobrý, ne, kurva? Jako reálně, ohodnoťte moje básnický střevo od 8 do 9. Fakt, potlesk, to chci slyšet, jo, dobrý to bylo. To bylo dobrý, že jo, ty kokos. No, já jsem nejlepší hudebník na 10 metrů čtverečních. Seš velká holka, tak Michale, to si přehnal. 100, nekonečno, že to bylo dobrý, ty kokos, čet. Ty kokos, to jsem... Za chvíli budu jak Krištof, Tomáš Kus, Richard Krajčo, všichni tyhle. Hele jo, můžu... Hele, počkej, ale to nejde jako jen tak... Proč nám nehraješ před zápasem, ty vole? Hele, netuším. Klidně bych mohl, že jo? Založ kapelu, že jo, ale potřebuju někoho, kdo by hrál na bicí, na bubny. Tak jestli znáte někoho, kdo hraje na bubny, na bicí, tak mi napište na Instagramu, já vás vemu do mý kapely a můžeme spolu to. Ondřej Pech se hlásí, ale ty bicí rozmrdáš, ty máš hrozně agresivní ty myšlenky, že jo? Ty uděláš mrt a bicí v hajzlu. Ale jako můžu tě vzít, že jo? Budeme takzvaně kapela Downův syndrom se může jmenovat, to je dost dobrý, ty vole. Petr, díky moc za růži. Takže, jak se bude jmenovat kapela? Downův syndrom. Už jsem to tam vymyslel. Takže. Ondřej Pech je agresivní hovado. Nevím, co se rýmuje na hovado. Do prdele. Nevadí, pokračujeme dál. Jsem tady sám, ale vlastně tady nejsem sám. Protože jsem tady s váma, lidi. To je hlavní. A vy jste tady se mnou, že jo? Ondřej Pech posílá další 4 růže a toho si moc vážím, děkuju moc. Lidi, kdy jindy mě uvidíte hrát na kytaru? Nikdy v životě. Takže si myslím, že si musíte užívat každou vteřinu, protože už dlouho streamovat nebudu, jelikož jsem unavený jako blázen. Takže dáme tak poslední 2 písničky na přání takzvaně a pak budu spinkat. Antonie Peterková sleduje tvůrce live, díky moc Antonie Peterková za tento follow. Neskutečně si toho vážím a tak to má být. Pokud ještě nemáte follow a jste tady nový, děkuju moc. Teda, dejte follow. Petr, díky moc za tyto dárky. Oh shit, peníze lidi, tak to mám. Díky moc za všechny tyhle peníze. Ty píčo, já neumím hrát tyhle jakoby rychlý, že? Andro, díky moc za bramboráka. Vážím si toho moc. Já hrozně přemýšlím jako nějaký jako záhyb. Napište mi freestyle slova, co mám zarepovat, takzvaně do mý písničky. Není to rap, ale zkusím to. Všichni posílejte, ať má na pumpu. Přesně tak, lidi. Přesně tak. Syna, hej. To si kůř, Kubo Havlíku. To si kůř. Díky moc za Petře, díky moc za tyhle růže. Moc si to vážím. Díky moc, že podporuješ mladýho Travise Scotta. V hudební kariéře. Nejsem nahej, chat. Mám nové to kraťasy, akorát jsou fakt krátký, takže to vypadá jako, že jsem nahej, ale nejsem. Peníze. Ježiš, slyšeli jste to? Za kolik těch píčven ukážeš Peleho? Ale tobě klidně zadarmo, takzvaně. Polívka, Slope, Drake, to jsou slova, tak zkus, no jasně. Počkej, nevím, co se rýmuje na slovo polívka. Andro, díky moc za 1 růži. Já musím, ale ty kokos, tohle je prostě... nevím, jak bych začal. Napište mi nějakou větu, čím mám začít, víš? Jako, a já pak se k tomu přidám a bude to dobrý. Ninušák, ahoj, zdravíčko. Polívka na dílka, to se nerýmuje ani za hovno, jsi blázen. Polívka na dílka, to je úplně kamo, co ti jebe. To se nerýmuje ani v Německu, ty kokos. A tam to mají trošku jinak, že jo, ty rýmy. Andro, díky moc za kamarádský ten. Tělo na tělo, pusu. Co to je, kámo, to je nějaký Izomandias rap. Tady to se mi líbí. Probudím se ráno,
přes pokoj křičí mámo, kde mám kurva snídani, měl jsem jí mít na dlani a proto mámo, kde mám kurva snídani. Snad by nesjedli klokani, ale to ani by mě tak nemrzelo, jako když mi včera spadla baterka na čelo. Jo. Holky, posílejte mi na Instagram vaše nahý tělo, protože kurva holky, to je opravdu vážně tělo a já chtěl bych něco zažít s holkou. Protože zatím píchám jen se svojí motorkou. Potlesk prosím, lidi, tohle za mě 10 z 12, si myslím. Napište mi, jak hodnotíte. To zabil, že jo? Yes, ty vole, jo, ty. No nic, lidi, v klidu. Potlesk, díky moc lidi za tento potlesk. Bojím se, že tohle bylo poslední, co jste z tohoto streamu dneska si odnesli. Třeba se někdy zase uvidíme, třeba ne, to záleží na konstelaci hvězd. Ale krásný, ale trošku zoufalý. No nic. Ondřej, díky moc za všechny tyhle růžičky. No lidi, bojím se, že tohle bylo poslední, co jste dneska viděli na tomto live streamu. Uvidíme se třeba příště. Třeba máte na Pinourovi klíště, takže si ho čekněte lidi. Opatrně na ty klíšťata, jo, teď jich je hodně. A mějte se krásně. Můžu vám odpovědět na poslední otázku, kterou napíšete, ale mezi tím si dám promo na můj TikTokový profil, proto jestli nemáte ještě sledování na tomto TikTokovém profilu, tak neváhejte a můžete ho sem dát. Je to zadarmo, mě to udělá radost. To samé můžete udělat na mém Instagramu, máte ho na profilu. Pokud chcete vidět více kontentu na mém Instagramu, jsem tam fakt aktivní, každý den dávám storíčko skoro, kecám. Ale můžete mi tam dát follow, budu rád taky, že jo. Jsme rádi, že jsme tu byli, já jsem rád, že jste tady byli u toho vy. More freestyle nedáš, ale tenhle konec, jo vole, co to je? Takže to byl freestyle, že jo, takový. Děkuju za streameček a děkuju, že jste tady byli. Je to zadarmo, přesně tak. Budeš natáčet na YouTube, hele, v blízké budoucnosti asi ne. To byla poslední otázka, mějte se hezky. Třeba se uvidíme i zítra. Záleží na tom, jak se vyspím. Noste košile, mějte se hezky a ahoj, čau. Dobrou noc pro všechny lidi, co mají rádi sebe.